Jsi můj sen a já si vzpomínám, si můj den, co pořád proklínám. Na stránku jsem dala tepelnou elektrárnu Tisovou. Takže tohle je turbína, tady se to vede trubkama a tady je turbína. Tady vidíme generátory z elektrárny Vydra. Dneska si teda budeme povídat o elektřině a magnetismu. Byl to ten slavný den, kdy k nám byl zaveden elektrický proud. Byl to ten slavný den, kdy k nám byl zaveden elektrický proud. Střídavý, střídavý, silný elektrický proud. Střídavý. Co? To už zvoní?